Spadni! No radši okolo mě projeď. Ty jak tam natáče pospátku asi, ty vole. Já nespad, vidíš. To čumím. Auto. Aha. Nevím, asi odjel, bude tebe čekat asi, ne? Kdybychom to otočili, jak jsem to říkal. Jsi mi to nedohnal. Jo, věř tomu, že jo. Hajzle. Co? Hajzle. Já ty hubu rozbiju asi, ale za chvíli. Jo. Fajn, aspoň budeš první. No ale mě nebude vidět aspoň, teda. Já se zabiju sám. Je! No nech to, ne? Ty mě tam chceš srdit? Jo. Budeš to furt natáčet? Jo. Tak já počkám, aspoň